Za celý rok lidé zabijí neuvěřitelných 300 milionů krav, 50 miliard kuřat, 2,5 miliardy kachen, 400 milionů koz, 1,5 miliardy prasat, 550 milionů ovcí a 5 milionů koní. Tyto bytosti umírají bez povšimnutí, mnohdy v těžkých útrapách a většinou zcela zbytečně. Jen málo kdo se nad tím dnes pozastaví. A přitom každý ztracený život je pro nás tragédií, pokud jde o člověka nebo pár druhů zvířat, které jsme si vybrali jako své domácí mazlíčky. Ostatní zvířata jsme odsoudili mimo náš okruh soucitu. Jsme vychováváni v morální schizofrenii, která nás učí vnímat jedna zvířata jako cítící bytosti a jiná zvířata jako majetek, zboží, komodity, jejichž jedinou hodnotou je jejich užitek pro člověka. Je čas s touto morální schizofrenii skoncovat. Každý cítící tvor má svou hodnotu bez ohledu na jeho užitek pro člověka. Prase, kráva i kuře cítí stejně jako kočka, pes nebo člověk. Všechna tato zvířata dokáží prožívat pozitivní i negativní emoce. Umí se radovat, mohou být spokojená, ale také nešťastná, milují, stýská se jim, trpí. Každé zvíře je jedinečné a zaslouží si, aby jako jedinečné bylo bráno. Jeho utrpení a umírání si zaslouží naši pozornost, naše zamyšlení, náš smutek. A právě kvůli tomu tu dnes jsme, abychom uctili památku všech těchto živých tvorů, kteří takto trpěli a trpí, kteří byli a i v tuto chvíli jsou zabíjeni. Proto vás nyní prosím o minutu ticha.